Některé bitvy Tyrannosaurovi nevyšly. Podobné zranění by mělo být smrtelné. Vídáme strašlivá zranění, která by každý jiný druh zabila. Některé rány jsou tak vážné, že si nedokážeme představit, jak by se takové zvíře o sebe dokázalo postarat. Moderní paleontologie však odhalila něco neuvěřitelného. Vážná zranění, která vídáme u tyrannosaurů a která se zjevně vyléčila, je třeba objasnit. Nová vědecká a technologická odvětví rozplétají tajemství neuvěřitelného talentu tyrannosaurů přežít. Tyrannosaurus, mistr přežití. Severní Amerika před 66 miliony let. Období pozdní křídy. Svět vypadal úplně jinak. Naši nejranější předci, lidoopy, se ještě neobjevili. Svět ovládali dinosauři a tento obrovský predátor Tyrannosaurus rex. Byl dlouhý přes 12 metrů, v kyčlích téměř 4 metry vysoký a vážil přes 6 tun. Tyrannosaurovy zuby byly dlouhé 30 cm a měly sílu zkusu přes 50 000 newtonů. To je nejdrtivější zkus ze všech známých suchozemských predátorů. Byli tak odolní, že by se zdálo, že jediný, kdo dokáže porazit tyrannosaura, je jiný Tyrannosaurus. O nevysvětlitelnou schopnost těchto zvířat přežít se zajímá doktor Philip Manning, profesor přírodních věd na univerzitě v anglickém Manchesteru. Tyrannosaurus je dokonalý predátor známý na celém světě, což je u tak krutého tvora možná překvapivé. Během svého tvrdého života plného bojů utrpěl mnohá zranění a mě fascinuje, jak tento silný predátor mohl taková zranění přežít. Phil míří k výzkumné skupině, která překonává pravidla konvenční paleontologie a k výzkumu fosilních pozůstatků využívá technologie vyvinuté pro průmysl. Při studiu tyrannosauřích kostí nám použití technologie 21. století umožňuje nahlédnout do života dinosaurů způsobem, o kterém bychom si před 5, 10 nebo 15 lety mohli nechat jenom zdát. Jeho tým už analyzoval rychlost, hmotnost a dokonce i barvu dinosaurů. Phil však zkoumá tajemství dinosauřího přežívání. Phil navštívil Houstonské přírodovědné muzeum, aby se něco dozvěděl o vážných zraněních, která tito téměř neporazitelní dinosauři utrpěli a o tom, jak s nimi dokázali přežít. Dobrý den, Davide. Phile, vítejte v Houstonu. Zaveďte mě k dinosaurům. Jistě, pojďte se podívat. Téměř každý tyrannosaurus, kterého zkoumá, vykazuje známky divokého života. Páni, pokaždé, když vidím tyrannosaura, poskočí mi srdce. No teda. Tomu říkám dinosaurus. Tyrannosaurus byl nejspíš posetý jizvami jako zkušený boxer, protože žil neustálým bojem.
Ale Phila nefascinují jen jeho zranění, nýbrž fakt, že se tato zvířata zřejmě dokázala uzdravit z ran, které by je měly zabít. Zdá se, že tato zvířata měla mimořádnou schopnost uzdravit se nejen z jedné nebo dvou ran, zlomenin či infekce, ale z mnohonásobných zranění zároveň. Je to fantastická adaptace, která těmto zvířatům umožnila ovládnout své prostředí. Je to něco, o čem se chci dozvědět víc. Phil chce ze všeho nejdřív najít nejočividnější příklad těžkého zranění. Proto přijel jsem do Přírodovědného muzea. Je tu někdo, s kým se chce sejít? Když zkoumáte dinosaury a pokoušíte se odhalit nějakou patologii nebo zranění zvířete, je to někdy docela těžké. V tomto případě je to ale nepřehlédnutelné. Toto je Vajrex. Vajrex byl objeven v roce 2004 v Montáně. Je to jeden z nejkompletnějších nalezených exemplářů Tyrannosaura a má nejlépe zachované končetiny. A ještě vzácnější je nález doposud jediné zachované kůže Tyrannosaura. Phil se však nezajímá o to, co Vajrex má, nýbrž o to, co mu chybí. Tyrannosaurus by měl mít asi 6 metrů dlouhý ocas, avšak ocas Vajrexe měří jen 152 cm. Au, to muselo bolet. Existuje jen jedno zvíře, které dokáže takhle překousnout kost. A tím je jiný Tyrannosaurus. Phil se domnívá, že se Vajrex zúčastnil strašlivého souboje. Zranění na exemplářích tyrannosaurů ukazují, že často bojovali a agresivně se vzájemně kousali do hlavy. Tyrannosauří ocas byl napojen na obrovské stehenní svaly, které mu dodávaly sílu a rychlost. Působil jako protiváha a nástroj k rychlé změně směru a otáčení. Ocas byl však také nejzranitelnější částí Tyrannosaurova těla. Proti 20 cm zubům, které drtí kosti, neměl šanci. Nepřítel způsobil Vajrexovi strašné zranění, při kterém mu ukousl více než 2/3 ocasu. Bolest a ztráta krve musely být obrovské. To sice víme, ale nevíme, zda Vajrex na toto zranění pošel nebo přežil. Hledám důkazy toho, jak kost zareagovala. Jestli zvíře přežilo, uvidíme známky hojení, protože kost se začne zacelovat. A je to zajímavé, protože na okraji v místě, kde je obratel ukousnutý, můžeme vidět malý růst nové kosti. Je neuvěřitelné, že tak rozsáhlé zranění Vajrexe rovnou nezabilo. Kdyby na toto zranění uhynul okamžitě, kost by se nezačala obnovovat. Máme ale důkaz, že se kost začala hojit. A dinosaurus to zřejmě přežil. Je možné, že to zvíře odešlo po svých i s tak katastrofálním zraněním. Ačkoliv nám fosílie ukazuje, že se Vajrex uzdravoval, nevysvětluje, jak vůbec dokázal vstát a odejít.
Tyrannosaurus je krásně vyrovnaná soustava. Když mu odstraníte velkou část balančního ocasu, má dvě možnosti. První možností je opřít se hlavou o zem, ale to by dlouho nepřežil. Nebo změnit těžiště nad tlapami. Phil pouhým pohledem na kosti nedokáže určit, jak ztráta ocasu ovlivnila rovnováhu zvířete. Bude potřebovat pomoc. Patří k nové generaci paleontologů, kteří využívají nových technologií, aby se poučili o dinosaurech a jejich prostředí. Například technologii LIDAR, která mapuje objekty na základě odraženého světelného paprsku. LIDAR je laserová snímací technologie používaná v různých oborech k mapování povrchu. Když jsme tu technologii viděli, řekli jsme si, počkat, tohle by se nám hodilo v paleontologii. A využili jsme ji různými způsoby. Zmapovali jsme místa vykopávek, ale také zachytili trojrozměrné zobrazení dinosaurů. Přesně to Phil potřebuje, aby zhodnotil účinek, který by mohlo mít Vairexovo zranění na jeho schopnost chůze. LIDAR používá ke zmapování předmětu infračervené paprsky a měří vzdálenosti od jakéhokoliv povrchu s přesností na pár milimetrů. Vytvoří 50 000 snímků za sekundu a ze všech těch bodů vytváří trojrozměrný obraz předmětu, který snímáte. Nasnímáním kostry lidarem zjistíme, jestli mohl chodit. Jestli můžete chodit, můžete utéct. A dostat se co nejrychleji pryč by bylo přesně to, co by Vairex udělal, pokud by měl dost sil. Paleontolog Phil Manning se domnívá, že tyrannosauři měli úžasnou schopnost přežívat. Fosilní Vairex vykazuje znaky hojení obrovské rány. Ale Phil chce nyní vědět, jak Tyrannosaurus, který přišel o ocas, vůbec dokázal stát. Musíme vytvořit počítačový model, abychom to zjistili. Krása virtuálního Vairexe spočívá v tom, že je to v podstatě přenosný dinosaurus, kterého Phil může odnést na počítačovou analýzu kam chce. Odletěl zpět na svou domovskou univerzitu v Manchesteru, aby nahrál údaje do kolegova počítače. Odborník na biomechaniku dr. Bill Sellers může k analýze pohybu zraněného Vairexe a jeho schopnosti rovnováhy využít své znalosti 3D modelace. Někteří lidé tvrdí, že by mohl chodit i bez ocasu. Jiní říkají, že nemohl. Ale faktem je, že podle vzhledu kosti mu ukously minimálně 2/3 ocasu. Myslím, že i když přišel o část hmotnosti, je to hodně těžké zvíře. Takže nepřišel ani o 10% své tělesné hmotnosti. Sice by se musel trochu naklánět, ale zvládl by to. Uvědomte si, že je to zvíře, které dokáže ukousnout obrovský kus jiného zvířete. Musí si poradit s velkou hmotností navíc. A přece nepřepadne dopředu jen proto, že má plnou lámu žrádla, nebo proto, že za něco tahá. On to zvládne. Zvířata to umí. Jinými slovy, byly by to bolestivé první kroky, ale Vairex by měl šanci utéct na místo, kde by si mohl zranění ošetřit. Tyrannosaurův ocas nesloužil jen k rovnováze. Byly v něm svaly důležité k chůzi. Vědci se domnívají, že tyrannosauři měli stejné uspořádání svalů jako jejich předci krokodýly,
A stejně jako krokodýly měli na nohách velké svaly, které se jim táhly až do poloviny ocasu. Svaly ukotvené v ocasu stahují nohy dozadu a dodávají jim tah. Kdyby mu ukousli ještě půl metru, zasáhlo by mu to tyto svaly a pak by pro něj byla chůze opravdu hodně problematická. Vajrex vyváznul jen o vlásek, ale Bill Sellers se domnívá, že mohl svému útočníkovi utéct. Jestliže ano, co se stalo pak? Jak mohl po tak strašném zranění dlouho přežít? Zvlášť v nemilosrdném prostředí křídy, ve kterém jste buď zabili, nebo byli zabiti. Právě to chce Phil zjistit. Při svém zkoumání se setká s problémem, který musí řešit každý odborník na tyrannosaury. Paleontologové bohužel nevykopali tolik pozůstatků tyrannosaurů jako jiných dinosaurů. Phil však možná přišel na řešení, skryté v soukromých trezorech muzea v Indianapolisu. Zde leží dinosaurus. Sice ne Tyrannosaurus, ale je s ním dostatečně spřízněný, aby Philovi poskytl odpovědi, které hledá. Měl ostré zuby, mocné čelisti a zálibu v mase. Je to můj oblíbený kus, protože s těmi zraněními, která utrpěl, patří k těm nejošklivějším dinosaurům. Jeho zranění vyprávějí úžasný příběh o tom, jak tyrannosauři dokázali přežít. Toto je Gorgosaurus. Tento dinosaurus patřil do stejné čeledi jako Tyrannosaurus a obýval stejné oblasti Severní Ameriky jen o nějakých 5 milionů let dříve. Vědci zjistili, že Gorgosaurus byl vrcholovým predátorem své doby. I on má jizvy, které to dokazují. Phil chce provést takové dinosauří kriminální vyšetřování, aby zjistil, do jaké míry se dokázal uzdravovat. Začněme u ocasu tohoto dinosaura. Na jedné straně vidíme dva ocasní obratle, které vypadají celkem normálně. Když je otočíte z druhé strany, uvidíte velký výrůstek kosti mezi dvěma obratly, který je spojuje. Takže už neplní funkci dvou oddělených kostí, staly se jedním pevným kusem kosti. Je to způsobené nějakým vážným zraněním ocasu. Bylo to dost ošklivé, ale tím to nekončí. Když se podíváme na lýtkovou kost, to je ta menší z dolní části nohy, zjistíme, že vypadá docela normálně a rovně. Ale pravá noha je jiná. Holení kost je v pořádku, ale lýtková kost vypadá hrozně. Musel to být docela nešťastný dinosaurus. Je to důkaz velkého zranění. Tomuhle se říká otevřená zlomenina. Kost je ohnutá ven a nejspíš dinosaurovi protrhla kůži. Důsledkem takových zranění bývají vážné infekce. Přejdeme k rameni. Tady to začíná být opravdu ošklivé. Tohle je lopatka a krkavčí kost. Tyto dvě kosti tvoří jamku ramenního kloubu horní končetiny. Kloub je špatně vidět, protože je na něm velký výrůstek. Měla by to být protáhlá kost přecházející tady do ploché. Vypadá to však úplně jinak. Vyrostl tam tenhle výrůstek.
Bylo to hrozně bolestivé, ale zvíře přežilo. Hrbolek vypadá ošklivě, ale je součástí přirozeného hojivého procesu. Vznikl kostní kalus, který udržel rozbité části pohromadě, a pak se specializované buňky odbouraly a znovu vytvarovaly kost. Jakoby nestačilo, že se tyrannosauridi, jako Tyrannosaurus rex nebo Gorgosaurus, museli bránit útokům vlastního druhu. Měli i další problém. Některé typy kořisti svůj život nevzdali bez boje. Rohatí dinosauři mohli svým útočníkům způsobit hluboké rány a každá kořist umí kousat, kopat nebo trkat. Důsledkem potřeby shánět potravu bylo mnoho jizev. Roztříštěná žebra v hrudi i v břiše, úlomky kostí ve stehně nebo zanícená čelist. Na přední části čelisti, na končetinách, na předních končetinách a na ocase vidíme různé patologie. Jednu nebo dvě může zvíře přežít, ale všechny? Jakékoliv dnešní zvíře by mělo velké problémy přežít, ale tohle zvíře jen kvetlo. Prozatím podnítila fosilie Tyrannosaura víc otázek, než kolik jich zodpověděla. Víme, že tato čeleť dravých dinosaurů dokázala přežít za každou cenu. Phil však stále neví, jak. Doktor Phil Manning začal dokazovat, že úspěch vrcholového predátora Tyrannosaura rexe nespočíval pouze v jeho velikosti, výzbroji či divokosti. Bylo to také proto, že bylo velice obtížné ho zabít i přesto, že byl za svůj život mnohokrát zraněn. Ale proč? Kosti mohou prozradit jen určité věci, ale možná existuje další způsob, jak překonat překážky času. Když zkoumáte dinosaury, je to někdy obtížné, protože samozřejmě nemáte žádného živého dinosaura. Musíte najít nějaké moderní srovnání, abyste některé věci pochopili. Dinosauři jsou z jedné strany spřízněni se svými potomky ptáky a z druhé strany se svými předky, mezi kterými najdeme aligátory a krokodýly. Jestliže můžeme studovat hojící procesy na kostech krokodýlů, aligátorů a ptáků, můžeme si udělat docela jasnou představu o tom, jaké hojivé procesy probíhaly v kostech dinosaurů. Zdá se, jako by krokodýly patřily do pravěku, a to nejenom díky svému vzhledu. Doktor Bob Becker je kurátorem paleontologie v Houstonském přírodovědném muzeu. Pracuje na změně světového pohledu na dinosaury, zpochybňuje ustálené teorie a oživuje složité tvory, což často provází radikálními myšlenkami. Tyrannosaurus rex je komplikované zvíře. Je to s ním složité už proto, že se jako každý vrcholový predátor naučil bránit. Někdo ho může kopnout do čumáku, Triceratops mu může rozpárat břicho. Strašná zranění, která vídáme u tyrannosaurů a která se zjevně u většiny exemplářů zahojila, vyžadují vysvětlení. Částečně se to dá vysvětlit jednoduchým experimentem. Vezměte si samce aligátora a motorovou pilu. Uřízněte mu ocas a jednu nohu. Spousta takových strašných zranění se jim sama zahojí.
Imunitní systém všech krokodýlů, například aligátorů, je velice silný. Zahojí se dokonce i v bažinách zamořených bakteriemi. Krokodýly mají téměř neporazitelný imunitní systém. Tajemství jejich úspěchu tkví v první linii tělesné obrany – bílých krvinkách. Lidský imunitní systém funguje stejně a je aktivován přítomností cizorodých těles, například bakteriemi. Bílé krvinky rychle oddělí a zacelí ránu dřív, než se infekce dostane do těla. A pak zničí bakterie. Krokodýlí imunitní systém je však ještě silnější. Plavou ve vodách zamořených bakteriemi a často utrpí zranění v bojích kvůli teritoriu nebo právu na páření. Ale zdá se, že nikdy netrpí infekcemi. Nedávná studie ukázala, že si jejich krev umí poradit s 23 kmeny bakterií, včetně jedné, která je vysoce rezistentní k lékům. Lidská krev jich dokáže zničit jen 8. Kdybychom se odřeli v bažinách, je to náš konec, protože bychom se nakazili, ale oni mají imunitní systém, který je dokonale adaptovaný na prostředí, ve kterém žijí, a to jim umožňuje nejen přežít, ale prospívat i s takovým zraněním. A nejde jen o schopnost neutralizovat infekci, která z plazů dělá tak odolné tvory. Je to způsob, kterým dokáží rychle zacelit rány. Jeden vědec na Floridě studuje právě toto téma. Už učinil několik nadějných objevů. Phil se o tom chce dozvědět víc. Raději za sebou zavřete. No, páni, to je úžasné zvíře. Paleontolog Robert De Palma sledoval zranění varanů komockých, aby pochopil proces hojení u dinosaurů. Kde má to zranění? Na pravém boku vidíte ty dlouhé rány vyplněné menšími šupinami. Měl tam tržnou ránu po pokousání. Měla prokousnutou kůži. Během 2 dní se zranění stabilizovalo. Za několik týdnů a měsíců se vnitřek vyplnil takzvanou granulační tkání. Granulační tkáň je nová pojivová tkáň, která se rychle vyvíjí, dokud na ráně nevyroste nová kůže. Proto je jizva reliéfní a stažená. Jak moc se tohle hojení podobá tomu, které jsme viděli na otisku dinosauří kůže? Je v podstatě stejné. Toto zranění můžeme přímo srovnat se zraněním zachyceném na velice vzácném otisku dinosauří kůže, starém přibližně 66 milionů let. To, co vidíme, je hrubá textura na vnitřní straně zranění. Tohle se stane, když ránu zaplní granulační tkáň. Jsou zde také vidět pozdější fáze hojení, uzavření rány. Kůže dinosaura je téměř identická s tou, kterou vidíme u varana. Téměř identická. Varan komocký má stejně velké zranění a vykazuje úplně stejný vzorec hojení. Výzkum De Palmy naznačuje, že se dinosauři dokázali vyrovnat s infekcemi a hojením ran podobným způsobem jako dnešní plazy. Vidím, je to úžasné. Je vidět, jak je všechno spojené a zahojené. Přesně tak. Silný imunitní systém a vysoce účinný mechanismus uzavírání ran. To jsou schopnosti, které by mohly mít pravěký Tyrannosaurus rex a jeho příbuzný varan komocký společné. Bohužel to zcela nevysvětluje to, co Phil na fosilii pozoroval. Pozůstatky Tyrannosaura vykazují konzistentní vzorec hojení, který překonává i ostatní plazy. Existuje však ještě jeden faktor,
který zatím neviděl a na který brzy přijde. Doktor Phil Manning přišel na možné vysvětlení, jak se tyrannosauři dokázali vyléčit z častých a rozsáhlých zranění. Domnívá se, že možná měli stejně silný imunitní systém jako jejich krokodýlí bratranci, což jim umožnilo ubránit se smrtícím infekcím. To je úžasné. Existuje však další díl skládačky dinosauřího přežití. Tyrannosauři měli mimořádnou schopnost hojení početných zlomenin, což jejich chladnokrevní příbuzní s pomalým metabolismem nedokáží. Co dalo tyrannosaurům tuto unikátní léčivou sílu? Jediný způsob, jak to zjistit, je provést kostní histologii, studii mikroskopické anatomie kostních buněk. Histologie kostí může prozradit mnoho informací, které nezjistíte pouhým pohledem na kost. Můžete například zjistit, jak rychle zvíře rostlo, jak bylo staré, když zemřelo, a dokonce jestli bylo teplokrevné nebo chladnokrevné. Doktorka Woodward Ballardová uřízla tak tenký plátek tyrannosaurovy kosti, že je průhledný. To jí umožní pozorovat mikroskopické struktury v kosti, které jí prozradí, jak se tyrannosaurus dokázal vypořádat se zlomeninami a jestli měl rychlý nebo pomalý metabolismus. Když se podíváte na histologii zlomeniny kosti, uvidíte kolem zlomeniny chaotickou tkáň, pokud se zahojila ještě během života dinosaura. Rychlé zhojení novou tkání naznačuje, že jde o kostní kalus. Kostní kalusy můžeme najít i u dnešních zvířat se zvýšeným metabolismem, takže se dá předpokládat, že i dinosauři měli zrychlený metabolismus. Metabolismus ovlivňuje rychlost, jakou v těle dochází k chemickým reakcím, včetně růstu a hojení. Potomci dinosaurů, ptáci, mají rychlý metabolismus, rychle rostou a jsou teplokrevní. Jejich kosti se také hojí rychleji než kosti aligátorů, se kterými mají společné předky. Při pohledu na strukturu kosti zvířete se dá říct, že rostlo docela rychle. Analýza doktorky Woodward Ballardové vede k mimořádnému závěru. Toto zvíře roste způsobem, který vídáme spíš u ptáků a savců, než například u aligátorů. Toto nedávné odhalení změnilo naše chápání faktu, proč se Tyrannosaurus dokázal tak efektivně uzdravovat. Možná šlo o dokonalou směs ozdravných schopností. Měl možnost opakovaného hojení, které vidíme u ptáků, a zároveň výkonný imunitní systém aligátorů. Je to silná kombinace, kterou nemá žádné žijící zvíře na Zemi, a další klíč k pochopení tyrannosauří odolnosti. Je tu však ještě další záhada. Pokud měli tyrannosauři rychlý metabolismus jako dnešní ptáci, museli často lovit, aby přežili. Philův lidarový trojrozměrný snímek Vajrexe ukázal, že přestože zraněný dinosaurus přišel o více než polovinu ocasu, dokázal chodit. Dokázal by však Tyrannosaurus s tak strašným zraněním dál lovit a zabíjet kořist?
Aby to Phil zjistil, odeslal údaje odborníkovi na pohyb Scottu Parsonsovi. Ocas tyrannosaura ovládá veškerý pohyb. Velké a silné ocasní svaly dávají do pohybu nohy. Dinosauří ocas je důležitý kvůli rovnováze. Ocasem se dá mávat ze strany na stranu, působí jako protizávaží a pomáhá při otáčení a prudkých zatáčkách. Scott digitálně přidá modelu Virexe chybějící část ocasních svalů a obratů, aby mohl určit, jak by to ovlivnilo lovecké schopnosti zraněného zvířete. Toto je model postavený na základě údajů z lidaru. Chybějící část Virexova ocasu měla vliv na jeho pohyblivost. Vlastně měl přeříznutý sval. Když přišel o tak velký orgán, jakým je ocas, bude ho bolet každý krok. Přišel o možnost používat ocas ke změně směru. Zranění, které Virex na ocase utrpěl, ho potenciálně silně oslabilo. Virex by nemohl rychle běžet nebo se rychle zatáčet. Což znamená, že by zvíře, které spoléhá při lovu na rychlost a mršnost, hladovělo. Ale my víme, že tento Tyrannosaurus přežil. Jak, to je otázka, na kterou vědci musí ještě najít odpověď. Paleontolog Phil Manning si dal za úkol zjistit, jak dokázali tyrannosauři přežít svá strašlivá zranění. Zranění, která je měla zabít. Je na cestě do institutu Black Hills v Jižní Dakotě, aby se sešel s mužem, který toho o tyrannosaurech hodně ví. Peter je výjimečný muž, který nejspíš vykopal víc tyrannosaurů než kdokoliv jiný na světě. A jeho pohled na studium Tyrannosaura rexe je docela zajímavý. Pete Larson je stejně jako Phil paleontolog, který se domnívá, že Tyrannosaurus měl schopnost rychlého uzdravení, což znamená, že možná vůbec nebyl chladnokrevný. Tyrannosauři jsou hodně blízce příbuzní dnešním ptákům. Měli jednosměrnou dýchací soustavu a oběhovou soustavu jako dnešní ptáci, takže dostávali do těla kyslík mnohem efektivněji. Měli rychlý metabolismus a nejspíš taky hodně vysokou tělesnou teplotu, kterou si dokázali udržet. V institutu Black Hills je uložena jedna z největších sbírek exemplářů Tyrannosaura rexe na světě. Nikdy jsem neviděl na jednom místě tolik lebek tyrannosaurů. Kolik jich tu máte? 9. Vystavujeme 9 z asi 12 slušných lebek. Vy jste ale lakomci. Není divu, že mezi těmito exempláři je jich mnoho poškozených a otlučených. Pete si stejně jako Phil Manning klade otázku, jak to, že tito tvorové dokázali lovit i s tak závažnými zraněními. Některá zranění, která tu vidíme, například zlomená noha, by Tyrannosaura rexe ochromila. Tak jak přežije zvíře, které potřebuje žrát a má rychlý metabolismus? To vede k radikální teorii, která na tuto otázku možná přinese odpověď. Pokud se vám přihodí něco, co vám znemožní utíkat za jiným dinosaurem, například zlomená noha, je možné, že vám potravu přinese někdo jiný, buď partner, příbuzný nebo členové kmene. Myšlenka, že tyrannosauři žili ve skupinách, je žhavým tématem, které však není jednomyslně přijímáno.
Existuje tedy nějaký důkaz, který teorii podpoří? Doktor Phil Curry se domnívá, že jeden našel. Zkoumal předka Tyrannosaura ze stejné čeledi zvaného Albertosaurus. Na jednom místě u Drumhelleru v Albertě se našlo přes 12 koster Albertosaura. Našli jsme pozůstatky zvířat starých asi 2 roky i dospělé jedince staré asi 24 let. Skutečnost, že ta zvířata byla nalezena na stejném místě, by mohla naznačovat, že ve chvíli, kdy uhynula, pošla společně a skutečnost, že pošla společně, naznačuje, že nejspíš také žila společně až do chvíle, kdy zahynula. Je to mimořádné odhalení. Běžný obrázek vykresluje Tyrannosaura jako děsivého osamělého tvora vládnoucího pravěké krajině. Curryho výzkum však naznačuje, že Albertosaurus, blízký příbuzný Tyrannosaura rexe, žil ve skupinách. Mohli být společenskými zvířaty, stejně jako jejich ptačí potomci. A jestliže žili ve skupinách, je docela možné, že ve skupinách i lovili. Představa, že Tyrannosaurus mohl žít ve smečce, není tak absurdní, protože víme, že spousta zvířat se v té době pohybovala a živila ve stádech. Tyrannosauři se mohli uživit jedině tak, že se semkli do smečky a ulovili si něco k snědku. Dokázal bych si představit, že se mladá, rychlá, mrštná zvířata pokusí odlovit jedince ze stáda a když se jim ho podaří zabít, tak to udělají. Když ne, odeženou ho od stáda přímo do chřtánu velkých dospělých. Jestli má Curry pravdu a Tyrannosaurus lovil ve smečce, byl by to klíčový faktor jeho neuvěřitelného talentu přežít. Pro dravá zvířata představuje zranění samozřejmě velký problém, protože se nemohou živit. Když však mluvíme o skupinách tyrannosaurů, byla by to úplně jiná situace. Lov pro smečku by zahrnoval i zvíře, které se zranilo a za normálních okolností by nebylo schopné se uživit a dává mu šanci uzdravit se dřív, než bude moct zase lovit samo. Silný imunitní systém, podpořený rychlým metabolismem, dával Tyrannosaurovi téměř nadpřirozenou odolnost. Jestliže tito obři spojili síly a lovili ve smyčce, byli by téměř nezničitelnou silou. Jestli smyčka lovila i pro zraněné zvíře a bránila ho před útoky zvenku, není divu, že byl Tyrannosaurus králem. Je však třeba brát v úvahu ještě další strategii přežití. Strategii, která funguje i u dalších druhů a dokonce i u lidí, založenou na mnohem bližším poutu. Doktor Phil Manning je téměř na konci své cesty za odhalením tajemství mimořádné schopnosti Tyrannosaura přežít i v nejhorších podmínkách. Teorie, kterou vyslovil na základě zjizvených dinosauřích kostí a vzorků fosilizované tkáně, je zajímavá a zároveň kontroverzní. Tyrannosaurus měl nejen schopnost vyléčit se z katastrofálních zranění, ale tito obři z období křídy možná lovili ve smyčce
a spolupracovali tak, aby mohli nakrmit celou skupinu. Tato teorie zpochybňuje představu o tyrannosaurovi jako o osamělém predátorovi. Spolupracující společenství může pro zraněné zvíře neschopné lovu znamenat rozdíl mezi životem a smrtí. Je to znak, který vídáme i u dnešních příbuzných dinosaurů. Když se podíváme na moderní zvířata, zjistíme, že kooperativní lov se vyskytuje u mnoha druhů, od ryb až po savce. Například varani komočtí nebývají považováni za společenská zvířata, ani krokodýly. Přesto tato zvířata někdy spolupracují, když loví velkou kořist. Stejně jako ptáci, ať už pelikáni nahánějící hejna ryb, nebo orly bělohlaví lovící jiné ptáky. Právě tento druh kooperativního chování donutil některé paleontology přiklonit se ke znepokojivé nové teorii o společenském životě těchto pravěkých predátorů, který se nespokojí slovem ve smečce. Jestliže je tato teorie správná, mohla by být posledním dílkem skládačky, kterou se pokouší Phil složit. A má něco společného s rysem, který tyrannosauři možná měli společný s dnešními ptáky. Představte si tyrannosaura jako 4,5 tuny těžkého pozemního orla. Mezi samci a samicemi by vznikalo silné pouto jako u dnešních orlů a jiných ptáků. Pravděpodobně žili hodně dlouho a to pouto nejspíš trvalo po celý jejich život. Téměř všechny druhy ptáků si vytvářejí pouto mezi partnery. Spolupracují, chrání své teritorium a podílejí se na náročné péči o mláďata.